Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 25. V líčení jedné z největších bytek středověku, přičemž někteří historikové tvrdí, že se jedná vůbec o největší bitvu tohoto dějinného období, jsem dospěl k závěrečné fázi bitvy. Zpočátku se válečnické štěstí přiklánělo střídavě na obě strany. Používaly se různé strategické finesy, a pak přišla průtrž Mračen, která načas v podstatě bitvu přerušila. A tak se opět ponořme hluboko do historie a přenesme se do dne 15. července léta páně 14.10., kdy tato velká bitva probíhala. Zmiňovaná průtrž Mračen přispěla k tomu, že oba vojevůdci přeskupili své řady před závěrečným vyvrcholením bitvy. Oba jak polský král Vladislav II. Jagelo, tak i velmistr řádu německých rytířů Urlich von Jungingen věděli, že právě nyní, jen co ustali z nebe padat proudy vody, nastává chvíle rozhodnutí. Oba vojevůdci též moc dobře věděli, že jejich vojskům, která již bojovala dlouhý čas, docházejí fyzické síly. Věděli, že nyní bude záležet na vůli po vítězství. Velkokníže Vitautas Využil tohoto období relativního klidu k novému sformování svých velice rozptýlených litevských vojsk a udělal velmi důležité rozhodnutí. Svá opět sformovaná vojska přesunul potají do týlu řádové armády. A boj se poté opět rozhořel. A skvělé rozhodnutí učinil i polský král Jagelo nechal totiž vniknout mezi do sebe zaklíněná rytířská vojska polský pěší pluk. A ten měl specifický úkol. Dlouhými kopí ničit řádovým rytířům jejich koně. Železem obalení řádoví rytíři po pádu z koní byli proti lehkým a rychlým pěšákům velice neohrabaní a stávali se pro polskou pěchotu snadným cílem. Polský pěchotní pluk způsobil Němcům obrovské ztráty, ale hlavně velmi podkopal německé sebevědomí. V tuto chvíli si řádový velmistr uvědomil, že se situace zcela obrátila a proto dal rozkaz zahájit ústupové boje. Řádoví rytíři disciplinovaně poslechli. Jenomže v tuto chvíli jim dozad vpadl Vitautas se svými lehko oděnými litěvci a způsobil v zadních řadách Němců a jejich spojenců velký až ohromný zmatek. A právě toho využili těžší, těžší polští rytíři a prorazili středové linie řádové armády a nezatržitelně postupovali vpřed. Prakticky se jim podařilo rozdělit řádové vojsko na dvě oddělené části, které byly postupně obklíčeny, čemuž napomohli i vrátivší se Tataři. Němečtí rytíři ztratili možnost bojovat v sevřených řadách, a bitva se změnila na celou řadu osobních soubojů. Pěšáci, sfanatizovaní na nejvyšší míru, zaútočili na gardu samotného řádového velmistra a velkou převahou jí doslova sráželi z koní a pak je zabíjeli. Pak se dostali až k samotnému úrlichovi von Jungingen, stáhli ho z koně a zabili. Němeští lidiři to viděli a prakticky ztratili schopnost jakéhokoliv organizovaného odporu, a začaly z bitvy chvatně utíkat. Bitva se potom změnila na zabíjení prchajících jednotlivých vojáků ve velkém míře. Mnoho řádových velitelů bylo zabito, mnozí byli zajati a řádoví pěšáci se dali ve velkém na útěk. Jenomže je pronásledovala rychlá litevská jízda a koho dostihla, toho zabila. Přesto se mnohým pěšákům podařilo, německým pěšákům podařilo uniknout. Část z nich se dostala až do křižáckého opevněného tábora a tam se bránili, zatímco řádoví rytíři sváděli s velikou přesilou vítězících polských rytířů nerovné a mnohdy sebevražedné boje. Němečí pěšáci však rychle srazili a řetězy svázali vozy, vytvořili z nich jednolitou vozovou hradbu a z ní se potom urputně bránili. Podle tehdejších letopisců se právě zde v německém opevněném táboře strhla ta nejprudší a nejkrutější bitva. Tak bitva. A na to spíše byla řeš. A zahynulo v ní vůbec nejvíce německých pěšáků a žurnéřů než na samotném bitevním poli. Jiná část polských unijních jezdců se bitvy o tábor nezúčastnila a věnovala se pronásledování prchajících. A to mnoho mil od samotného místa bitvy a přitom bylo pobyto mnoho dalších nepřátelských vojáků a také jich bylo mnoho zajato, především rytíř. Tato vražená honba za prchajícími byla zakončena až tmou. To už byl také dobyt opevněný německý tábor a král Vladislav Jagelo II. rozkázal vojákům rozbít všechny sudy s vínem, které jeho vojáci nalezli v táboře. Obával se totiž, že by se jeho vojáci notně opili, a také se obával, že by toho mohli využít uprchlí Němci, spojit své síly a opět zaútočit na opilé vojáky v táboře. A právě toto velké množství vylitého červeného vína dalo vzniknout možná pozdější pověsti o potocích krve v této bitvě. Jenomže ona to nebyla krev, ale právě to červené víno. Řád německých rytířů byl poražen. Počty padlých v této bitvě se značně liší, ale tak to bývá až do dnešních dnů v každé bitvě. Jedná se o to, ze které stany se mrtví a zranění počítají. Polská strana tvrdí, že řád ztratil 18 tisíc vojáků a dalších 14 tisíc jich bylo zajato. Přičem v šamotné unijní vojsko přišlo o 5 tisíc mrtvých a 8 tisíc zraněných. Tuto bitvu přežila stěží desetina řádových bojovníků. A polsko-litevská vojska dobila v této bitvě celých 52 nepřátelských korouhů. Podle historika Andřeje Nadolského bylo v bitvě zabito jen 8 tisíc řádových vojáků přímo v boji a dalších 14 tisíc vzato do zajetí. Polský historik dále uvádí, že většina z 250 členů vedení řádu byla též zabita, stejně jako většina německých rytířů. V byl zabit nejen velmistr řádu Urlich von Jungingen, ale také maršál Friedrich von Wallenrode, velký bojovník a komtur řádu Kuno von Lichtenstein, kterého zabil v přímém souboji mladý polský velmi urostlý rytíř. Ten toho, tohoto údajně nejlepšího rytířského bojovníka v této době porazil svou ohromnou válečnou sekirou kdy mu jedním úderem utěl pravou ruku a druhým úderem mu rozpoltil i přes přílbu celou lepu. Vytě byl zabit i další z mistrů řádu, Albrecht von Schwarzenburg a další z nich, další z nich byli mrtví, například pokladník řádu Thomas von Merheim. Po bitvě ale byli dále popraveni zajatí Brandenburgský komtur Marvard von Salzbach a major Schomberg ze Sambí, a to na rozkaz velkoknížete Vitautase. Podle polského historiska z 19. století Karla Šajnochy to bylo proto, že právně oni dva nařídili vraždu dvou synků Vitautase, kteří byli drženi řádem jako rukojmí, když roku 1392, po takzvaném ostorožském míru, uzavřené Jagelem, Vytauta z ostře vystoupil proti řádu. Jediným vysokým hodnostářem řádu, kterému se podařilo z bitvy uniknout, byl vrchní špitálník a komtur z Elbingu Werner von Tettinger. Tak veliké zabíjení velmi urozených rytířů bylo totiž ve středověké Evropě dosti neobvyklé. Většinou se tito rytíři zajímali a byli propouštěni až po zaplacení velmi vysokého výkupného. Jenomže v této bitvě byli systematicky vybíjeni. A proč? No, bylo to proto, že v polském vojsku bylo velmi mnoho rolníků v roli pěšáků a další sedláci se v pozdější fáje, fázi boje taktéž bitvy zúčastnili. A byli to právě oni, kdo většinou likvidovali zbytky německého vojska. Sedláci také v té době, na rozdíl od šlechticů, nesměli přijímat za zajaté žádné výkupné. Takže neměli proč Němce, kteří je po celá desetiletí tvrdě vykořišťovali, ale také ve velkém množství popravovali i za drobné příčiny zač šetřit a dali průchod své pomstě za všechna ta předešlá příkoří. Nešetřili Němce ani ostatní lidi ze západní Evropy. Koho ale ušetřili, zajali a později předali svým polským nazízeným byli dva původem Poláci, i když se dali na stranu německého řádu. Byl to Kazimír Pátý, vévoda Štětnický, a Konrád Bílý, vévoda Olešnický. Porážka řádového vojska byla pro Evropu doslova senzací. Nikdo ze západoevropských vladařů ani ve snu nepřipustil, že by nějaká polsko-litevská koalice mohla porazit výkvět evropského rytířstva. Po celou noc po bitvě, se do grunwaldského tábora pak vraceli skupiny pro následovatelů se zajatci a nebo z kořistí. Král Jagero po bitvě s neustálého udělení rozkazů, a to je musel co nejhlasitěji křičet, aby ho vůbec někdo poslouchal, tak král zcela ochraptěl. A i druhý den po bitvě mu bylo jen velmi špatně rozumět. V noci po bitvě se opět spustil hustý déšť, který měl na svědomí smrt dalších raněných kteří zůstali ležet na bojišti. Nasledující tři dny zůstalo polsko-litevské vojsko na bojišti. Někteří rádcové na krále naléhali, aby využil vítězství a rozvratu rytířů řádu a táhl na jejich sídelní hrad Malborg. Ale král se rozhodl jinak. Den po bitvě byla sloužena veliká polní mše na oslavu vítězství a ustění památky padlých na obou stranách. Poté se konala veliká přehlídka zajatců a většina z nich byla i hned propuštěna, Jednalo se o ty nemajetné. Ti bohatí a nejúrozenější, tak ti samozřejmě zůstali jako rukojmí a jejich propuštění za veliké výkupné bylo provedeno za podmínky, že se vrátí dne 29. září 1410 zpět do Krakova. Nalezená těla zabitých nejvyšších představitelů řádu byla na vozech odvezena do Malborku. Ty ostatní urožené rytíře a kontury. Pak Poláci pohřbili ve farním kostele v Timbargu. Až 18. července <kým> se král se svými vojsky vydal na cestu k Malboru. Po cestě, kudy vojsko táhlo, se mu vzdávaly města a pevnosti, které držel řá. Pevnost Morak se vzdala 18. Pevnost Hohenstein 19. července. A dále pak Proismark to bylo 20. července. Pevnost Džierdjov, Sice od 21. do 23. července odolávala, ale pak se i ona vzdala, stejně jako další pevnost rytického německého řádu ležící po cestě k Malborku, která se jmenovala Starý Tark. A tato pevnost se vzdala 24. července. O den později dorazil král Jagelo s, i svojskem po 120 kilometrovém pochodu k Malborku. A teprve nyní se ukázalo, že královi poradci měli pravdu, když tvrdili, že by se měl na Malbork vydat i hned po bitvě a co nejrychleji. Teď už byl mohutný hrad na obléhání připraven. Heinrich von Plauen se totiž nedostal se svými pěti tisíci jezdci do bitvy včas. Zkrátka přijel pozdě. A když se dozvěděl o výsledku bitvy, Rychle se i se všemi svými jezdci vrátil do hradu. A zatímco se Jagelovi vzdávala jedna křižácká pevnost za druhou, von Plauen se v Malborku energicky bránil. Polská a litevská vojska oblehly mohutný hrad 25. července. A hned den na to vojska obsadila předem Němci zcela vypálené a zničené podhradí, tedy vlastní město Malbork, kde zbyl jenom zděný kostel. Ostatní budovy a vůbec všechno bylo Němci včas zničeno a dokonce otráveny studny. Byl obléhán všemi silami až do poloviny září. I když ale už 11. září vojsko opustil kníže Vitautas se svým litevským vojskem, a to proto, že jeho vojsko začala kosit epidemie úplavice. A protože se epidemie nevyhnula ani polskému vojsku, 19. září odtáhl od nebodobitného hradu Malborg i sám král Jagelo. Tím se mu ale nepodařilo řád německých rytířů zničit úplně. Při pochodu zpět do Krakova, tedy královského města, král obsazoval další hrady, pevnosti a města, která patřila řádu a na konci září pak vojsko rozpustil, ale nikoli v celé. Několik jednotek vyčlenil a nechal je hlídat na hranicích, aby byl připraven na odvetu, ze strany řádu, kterou očekává. A ten se skutečně řád německých rytířů pokusil dobít zpět ztracené pozice. A tak došlo k dalším menším bitvám, jako byla například bitva u Koronova či bitva u Tuchole. Všechny bitvy ale řád prohrál. Už neměl zdaleka tolik sil jako před bitvou u Grunwaldu. Pak došlo, bylo to 25. a 26. prosince roku 1410, k jednání mezi velmistrem řádu a polským králem, kde se měli oba dohodnout o dočasném příři, příměří, ale k dohodě nedošlo. Teprve o něco později bylo prostřednictvím Petra Safrance, což byl polský uznávaný diplomat, sjednáno příměří alespoň na měsíc. Trvalého míru však bylo dosaženo až 1. února roku 1411 v Toruni. A nyní se musím podívat a zmínit se o důsledcích této veliké bitvy. Jsem říkal, že bitva u Grunwaldu změnila politickou mapu Evropy po dnešní dny, zejména ve východní a střední části kontinentu Polsko se po této bitvě změnilo v samostatný a suverénní stát a po nějaký čas dokonce aspirovalo na velmocenskou pozici. Ostatně tyto polské snahy vidíme i dnes spolu s Litvou se natrvalo, vymanilo z podřízenosti a vlivu německý, řádu německých lidířů, kterému tato rozhodující bitva <kým> v podstatě zlomila vás. A jeho vliv po ní potom už jenom klesal. Z 60 hlavních představitelů řádu v bitvě našlo 60. Z hlavních představitelů řádu našlo v bitvě smrt. A ti, kteří přežili, se stáhli na mohutný hrad Malbork. A k němu, k tomu hradu Malbork, se váže i jedna pikantnost. Je písemně doloženo, že ještě před bitvou sloužili německému řádu i čeští žoldnéři a právě na tomto hradu jako hradní posádka. Po neúspěšném a především velmi opožděném obléhání tohoto hradu králem Jagellonem se nabídl český vůdce, který se zúčastnil bitvy u Grunwaldu Jan Sokol z Lamberka, to byl celý velitel českého kontingentu v této bitvě, tak ten mu nabídl polskému králi, že mu vydá Malborg pomocí zrady právě českých žoldnéřů, kteří by v noci nepozorovaně otevřeli brán. Toto řešení polský král odmítl jako nečestné. A tak se na jeho vydání do polských rukou dohadoval po další dvě desetiletí, neboť hrad byl skutečně nedobyt. Jak jsem již také říkal, bitva u Grundwaldu byla součástí déle trvající války mezi řádem a Polskem. Ale ani toto polské vítězství celou válku nerozhodl. Jindřich z německy psáno Heinrich von Plauen, se totiž ukázal jako velmi schopný vůdce. Nejenže dokázal po desetiletí Malbork ubránit, ale navíc poté sám zahájil ofenzívu a dobil pro řád německých rytířů zpět většinu hradů, o které bezprostředně po bitvě přišel. Pak ale přišla pro řád další drtivá bitva u Koronova, kde poloviční polská armáda rozdrtila řádové vojsko. A teprve tato bitva byla koncem moci řádu. Bitva u Grunwaldu měla také velmi významný dopad na dění v České kotlině byť si to dnes již tak moc neuvědomujeme. Řád se svou na tehdejší dobu velmi moderně propracovanou logistikou a velmi významnou vojenskou silou, jakou disponoval na vrcholu své moci, již totiž nemohl přispěchat na křížovou výpravu proti husitským Čechům, protože řád ztratil svůj význam a chyběli tak zdatní rytíři, do křížové výpravy, proti výpravy proti husitům a Čechám vůbec se postavili jenom mnohem méně kvalitní křižácké sbory. Vůbec tam nebyly vynikající rytíři německého řidičského řádu. A tyto sbory křižácké, co byly táhly na Čechy, se nedali se sbory křižáků pod velením řádu naprosto vůbec rovnávat. A to i přesto, že Zygmunt Lucemburský, král Uherský, schromážil před bitvou na Vítkově přibližně 30 tisíc vojáků. Konec řádu však nezavenil nedostatek kvalitních rytířů, ale nedostatek peněz a to obrovský. Například nový velmistr řádu Heinrich von Plauen uzavřel na sklonku roku 1409 spojenectví s uherským králem Zygmundem. Za což mu ale musel zaplatit ohromnou sumu ve zlatě. A navíc věrovný Zikmund řádu nějak ve znění této smlouvy nepomohl. Sice vyslal vojsko pod vedením Stibora do Jižního Polska, kde dokonce obsadil Sandoměř. Ale po krátkém čase bylo toto vojsko z Polska vytlačeno a to bylo ze strany Zikmunda všechno. A za to mu křižáci zaplatili 40 tisíc zlatých. Docela málo muziky za tolik peněz, nemyslíte? Ale právě takový byl Zikmund Lucemburský. To se mírem tak skončil v řádu, který navíc museli ještě zaplatit astronomickou částku 100 tisíc hřiven pražských grošů jako válečné reparace vítězům v bitvě u Grunwaldu. A to nebylo všechno. Navíc si řád půjčil velké peníze i od českého krále Václava IV., kterému je poté musel taky zaplatit. Jenomže řád už peníze neměl. A tak došlo k vyvlastnění řádového majetku u nás a k jeho sekularizaci. Zemský kontur, kontur řádu Oldřich z Ústí sice proti tomu protestoval, ale to bylo všechno. Václav IV. následně zabavil řádové komendy, což jsou řádová sídla, po nejvíce hrady, a to včetně včetně sídla řádového kontura u nás v Chomutově. Ale nejdůležitější význam pro nás měla bitva v tom, že do země již nepřicházeli další řádoví rytíři, takže mohlo dojít k husické revoluci. A ještě jeden aspekt měla bitva, vzhledem k naší historii. Účast českých vojsk na naší straně polského krále zapříčinila, že se v době husické revoluce Polsko do našich záležitostí vůbec nemíchalo. A proto také odmítl nabídku kališnických jagelo, kališnických pánů na český trůn, ale souhlasil, aby o tom kališníci jednali s knížetem Vitautasem. A nyní se vrátím k naprosto nejdůležitějšímu aspektu bitvy u Grunwaldu pro naše dějiny. Právě zde totiž viděl Jan Žižka v praxi a přímo v boji výhodu dobře organizované a sestavené vozové hradby. Byl to ten případ opevněného tábora, křižáckého vojenského tábora, jak tam ti pěšáci ty vozy udělali jako hradbu. A protože byl Žižka přemýšlivý člověk, v době husických válek vozové hradby vylepšil k naprosté dokonalosti, ale i k nedobyvatelnosti. A další věc, velice známý palcát, s nímž je nezapomenutelně Žižka vyobrazován, si přinesl právě z Polska. U nás předtím byla tato zbraň zcela neznámá. A na úplný závěr mého povídání o bitvě o Grunwaldu se podíváme na českou účast. Donedávna se uvánělo, že naši bojovali pouze na straně Polska. Nakonec jsem o tom před nedávnem hovořil i já. Účast českých vojk, vojsk nebo vojáků v polsko litevském vojsku byla většinou líčena jako akt slovanské vzájemnosti v boji proti germánské rozpínavosti. Po Poprvé řečeno to platilo o českých žurnéřích ti skutečně na straně německých rytířů nebo nebojovali. Nepodařilo se německým verbířům zlanařit ani jediného. To ovšem neplatilo o žolnéří ze severní Moravy a Slezska. Ti byli zastoupeni, a to poměrně hodně, i v německém vojsku. Řídili se nejspíše starožímským úslovím, že peníze nesmrdí. Verbování začalo již v roce 1409, a český král Václav IV. nekladl verbířům z obou stran žádné překážky. Pro polskou stranu verboval žurnéře polský šlechtic Závis Černý z Garbova. A jemu byl lackem z Kravař a Helvštejna představen budoucí veditel českých a moravských žurnéřů Jan Sokol z Lamberka. A především jeho zásluhou, činil jen ze země české vojenský kontingent v této bitvě u Grunwaldu přes tři tisíce mužů, tedy zásluhou Sokola z Lamberka. Němeští verbíři v českých zemích a ve střední Moravě nebyli úspěšní vůbec. A to i přesto, že slibovali žolnéřům a také i hned vypláceli. Dvojnásobný žold nežli polská strana. Jan Sokol pak ke třem tisícovkám navrbovaným polským šlechticům přidal ještě více než tisícovku vojáků takže česká účast v bitvě u Grunaldu byla větší než 4 000 vojenských žolnéřů. A proč dali čeští žoldnéři, kteří šli taky po penězích přednost nižším, nižšímu žoldu od krále Kazimíra, krále Vladislava Jagelona, než německým verbířům? Inu, protože král Jagelo ve smlouvách s těmi žoldněři přislíbil, že se v případě úmrtí, padnutí v této bitvě, postará doživotně o pozůstalé těch padlých vojáků, tedy že jim poskytne rentu, aby měli z čeho žít, když jim živitel zemře. A to němečtí rytíři nedělali. To byl ten hlavní důvod. Na německé straně bojovali také žoldnéři především ze severních částí zemi Koruny České, tedy ze severní Moravy, Slezska a Lužice. Zajímavostí je, že v řadách německé řádové armády bojovalo mnohem více urozených šlechticů, nežli tomu bylo v našem případě u Poláků. Němcům například v boji pomáhal i budoucí půkrabí Karlštejna, Zdeslav Tluxa z Buřenic. A těm českým bojákům v německé armádě velel Václav z Donína. Faktem také je, že v řádovém vojsku bylo mnohem méně vojáků, nežli v polském, tedy českých vojáků, ale přesné počty jak si chybí. A ještě poslední zajímavost této velké bitvy. Jak jsem ji říkal, v německy mluvících zemích je tato bitva prezentována jako bitva u Tannenbergu. O 504 let později, v létě roku 1914, proběhla u této stejné vsi, tedy u Tannenbergu, další bitva. Tentokrát jako součást tehdy nazývané Velké války, kterou známe pod názvem První světová válka. Střetla se zde německá a ruská vojska a bitva skončila drtivou porážkou Rusů, čehož využila tehdejší německá propaganda, která tuto bitvu prezentovala jako odvetu za porážku před 54 čtyřmi lety. A to jen proto, že i bitvě u Grunwaldu v roce 1410 i zde bojovali ruské korouve. A nyní se vám musím, vážení přátelé, omluvit. Když jsem líčil velké vítězství českého krále Přemysla Otakara II. v bitvě u Keserbrunu, měl jsem v zápětí hovořit i o další velké bitvě tohoto našeho snad nejvýznamnějšího a ryze českého krále. A to o tragické bitvě na Moravském poli. Jenomže jsem tak pospíchal, abych se dostal k největší bitvě sedověku. Ostatně největší bitvy jsou i v titulku tohoto cyklu, Úplně jsem zapomněl právě na jednu z nejtragičtějších porážek českých vojsk v historii. A tak se nyní vrátíme zpátky do roku 1278 a na tuto bitvu na Moravském poli se společně podíváme. Nejdřív se musím podívat na příčinu této bitvy. Hlavními bylo, příčinami bylo jednak dědictví bábemberské, tedy šlo o Rakousy a Štýrsko, které původně získal přemysl ale o něž rovněž usiloval jeho soupeř Rudolf Habsburský I. A on byl právě tou druhou příčinou. V letech 1250 až 1270 byl český král železný a zlatý přemysl Otakar II. na vrcholu své moci. České království tehdy patřilo mezi největší a nejbohatší království Evropy vůbec. Vždyť pod něj spadalo Kráňsko, což byl naše území tehdy, což je dnešní Slovinsko, Patřila mu velká část Polska až po dnešní Kaliningrad, téměř celé Rakousko a dokonce část Švýcarska, Itálie a Uherska. Proto není divu, že mocný český panovník začal vážně uvažovat o další koruně. A to hned o koruně krále svaté říše římské, což byl poslední předstupeň ke koruně v Evropě nejvyšší, tedy ke koruně císaře svaté, římské říms svaté říše římské. Podle něj, ale i podle mnoha německých, rakouských a dalších knížat a vysokých šlechticů, byl právě on, tedy Přemysl Otakar II., největším adeptem na zisk této koruny. Jenomže především německá šlechta ze západních zemí, kam nedosahovalo České království, a stejná část rakouské šlechty taktéž mimo vládu Přemyslovu se obávala neustále rostoucí moci krále železného a zlatého. Obávala se, že jakmile by přemysl Otakar II. získal korunu římského krále, již by nic nebránilo v zisku koruny císařské, čímž by naprosto ovládal větší část Evropy, včetně o něch odbojných knížat a hrabat. A tak vyvíjeli velmi silný politický tlak na kurfiřty, což bylo několik vybraných šlech nejvyšších šleticů v Evropě, kteří jediní měli právo volit jak římského krále, tak i římského císaře svaté římce říše římské. Používali tedy ti odbojníci nejen politických zbraní a varování před absolutní mocí českého krále, ale používali i argument, že přeci by Němcům a Rakušanům, což byli také Němci, jenomže žijící v jiné zemi, vládl člověk, jehož slovanské hatmatilce nikdo nerozumí. A Bůh ví, zdali je v těch jeho českých a dalších zemích ještě vůbec neprovozují křesť pohanství. A samozřejmě, že při každé návštěvě kurfistů tito velice bohatí šlechtici sebou přiváželi veliké truhlice plné zlata. A je známo, že i když kurfišti nebyli žádní chudáci, jako všichni bohatí, nikdy neodmítnou peníze, které jim kdo si přímo cpe. A taky neodmítli ani kurfiřti, i když oni sami měli z českého krále taky obavy, to je nutno dodat. A tak byl římským králem zvolen chudičký a nevýznamný jakýsi hrabě Rudolf Habsburský. Nebyl již vůbec mlád, ale dožil se 73 let, což byl na středověku úctyhodný věk. Kurfisti a vůbec vysoká evropská, především německá a rakouská šlechta se domnívala, že toto naprosto nevýznamné hrabátko budou vodit jako poslušnou loutku na provázku. Ale šeredně se zmírili. Rudolf I. Habsburský byl neobyčejně ambiciozní, tvrdý, nečestný a msívý člověk a okamžitě po zvolení římským císařem začal svá privilegia uplatňovat snad až nad zákonou míru. A nejprve začal šlapat na šlechtu, odbojnou šlechtu doma. Ty největší rebeli zlikvidoval. A pak se pustil do českého krále přemysla Otakara druhého. A ten, ač byl jinak velice prozíravým člověkem, udělal naprosto stejnou chybu, jako před ním německá šlechta. Chudého římského krále, pozdějšího císaře, který se mu bohatstvím, ale ani válečným uměním nemohl vůbec rovnat, Naprosto podcenil a začal s ním prohrávat jednu diplomatickou bitvu za druhou. A se v té době udělal druhou a ještě tragičtější chybu. Nevitáhl proti římskému králi s celou českou v té době neporazitelnou armádou a neporazil ho v poli v době, dokud byl ještě slabý, nedobil jeho hrad, kde v lesích a samotného římského krále ne nezajal ani nezabil. Jak bylo tehdy zvykem. Pokud by se toto stalo, měla by o, o, ostatní evropská šlachta, šlechta především Německo, Rakousko a Úrech, před přemyslem takový strach, že by jej raději zvolili nejprve římským králem a v zápěti i císařem. Tak to prostě v té době chodilo, že kdo vládl nejmocněji, měl nejlepší armádu, měl i vždycky pravdu. Přemysl však toto neudělal a to byla ta tragická. Král Rudolf I. Habsburský to udělal. Nejprve diplomaticky připravil Přemysla v roce 1276 o všechny nečeské državy v Rakousích. Byla to neslavná smlouva zvaná téměř výsměšně Vídeňský mír. Přemysl zase podepsal, i když nemusel, podvolil se. Dalších v první Habsburský poznal, že kdysi mocný a nekompromisní český král už ztratil svou agresivitu a vypadalo to, že se dokonce bojí bitvy. Tak král římský začal naprosto bezprávně a systematicky a brutálně zasahovat do ryze českých záležitostí státu a podporoval všemozně proti přemyslovi odbojnou šlechtu. A český král ztrácel počáteční podporu. Ztrácel příjem peněz. A ztrácel svou moc. Jenomže pak už toho měl přemysl plné zuby a vytáhl proti nenáviděnému Habsburkovi do pole. Jenomže o celé čtyři roky později, nežli měl. Dříve totiž, před těmi čtyřmi lety, by za svým králem šli všichni šlechtici jeho zemí i na smrt. A šli by rádi. Dnes se sice tvářili jako spojenci, ale za zády jej zrazovali a už jsme těsně před bitvou na Moravském poli. Bylo to 26. srpna roku 1278 a proti sobě stála vojska Českého království a Moravského markrabství. Pomoc přislíbilo i Hlohovské knížectví a Dolnobavorské vévodství. I přemysl druhý Otakar využil žoudnéře. Ti přišli z Braniborského a Míšenského markrabství dále ze Sleského knížeství a z Malopolska. V čele vojska stál samozřejmě přeměst druhý Otakar. Dalšími veliteli byli Jindřich III., což byl polský velkokníže, Ota Braniborský, Markrabě této země, a další rýnský a bavorský velvoda, velkovévoda Jindřich XIII. A z Čechů pak Milota z Dědic, což byl představitel významného rodu Berešovicu. Na staně Českého krále stálo přibližně 25 tisíc vojáků. Proti němu stálo vojsko Německého království země Rakouské, Norimberského purkrabství, velký počet vojáků dodalo Uhersko, a to včetně Kumánů a Sikulů. Ty Sikulové to byli Maďaři žijící ve východní Transylvánii. I tehdejší římský král Rudolf I. Habsburský se neobešel bez žoldnéřů. Ti k němu dorazili že Svábského vévodství, Štyrského vévodství a Hornobavorského vévodství. Vrchním velitelem vojska byl sám římský král a pozdější císař Rudolf I. Habsburský. A ten měl kruce podveditele Ladislava IV. Kumána, který se později stal Uherským a Chorvatským králem. Dalším z podveditelů byl Ludvík II. Hornobavorský a Rinský Falkrab v Falckrabě a Norimerský Pulkrabí. Friedrich III. Ti všichni veleli celkem asi 30 tisícím mužů. Místo střetnutí si přemysl nevybraná hodně. Nedaleko, nedaleko odtud, tedy od suchých krut, leželo místo jeho největšího vítězství Krzenbrun. <coughs> o tom jsem vyprávěl. Samotná bitva vypukla před polednem. Trvala celkem jen tři hodiny. Zpočátku byl boj nerozhodný. Dokonce se sám Rudolf I. Habsburský v jednu chvíli ocitl v ohrožení života, a to kdy se přímo na něj řítil jeden z českých rytířů. Tehdy mu život zachránil rytíř Walter z Ramšvagu, který jej zaštítil vlastním tělem, podstoupil souboj a na následky zranění později zemřel, zatímco český rytíř, jméno neznáme, v tomto souboji padl. Bytlu, kterou Rudolf I. Habsburský na rozdíl od přemysla, Vůbec nevedl v duchu lidického boje, nakonec rozhodl fakt, že německý šich, šik, tedy vojsko, vedený úrlichem z kapelen, se odchýlil z řady, stáhl se a pak napadl přemyslový boje z boku s českými výkřiky. Neboť i tam v německé armádě bojovali zrádci českého krále a vlasti. A ti křičeli, utíkají, utíkají. České vojsko tím natolik zmátli, že skutečně začali Češi z boje utíkat. Domnívaje se, že bitva je prohraná a báli se pomsty vítězů. Pravda to nebyla. Dokonce v této době si česká vojska stála v bitvě až do tohoto okamžiku lépe. Podle historiků také není pravdou, že v bitvu prohrála zrada českých pánů, jak se traduje v mnoha legendách. Ty vznikly proto, že faktem bylo, že mnoho korouví českých pánů do bitvy vůbec nedorazilo včas. A současní historiekové se tak mohou pouze domnívat, že to byla jen zlá náhoda, ale vyloučit zlý úmysl a záměr se také jednoznačně vyloučit nedá. Přemysl Otakar druhý tuto bitvu prohrál a sám měl zabit. Podle tehdejších německých letopisců zahynula na Moravském poli na 12 000 českých bojovníků, přičemž se o vlastních ztrátách vůbec ani zlůvkem nezmínili. Takže počet padlých na německo-rakouské straně známý není. Tato bitva byla natolik významná, že si po ní Rudolf I. Habsburský velmi lehce podmanil naprosto celou Moravu. Dalším výsledkem bitvy bylo definitivní potvrzení nově nastoleného Habsburského panství v Rakousích a ve Štýrsku, které se tak staly dědičnými zeměmi Habsburků a dali základ geopolitickému uspořádání které přetrvalo téměř 6,5 století, a to až do roku 1918. V Čechách nastoupila vláda Braniboru. Poručník velmi mladého královice Václava otapáty pátý Braniborský si ale u nás počínal jak v dobité zemi. Drancoval lidi naprosto nevýdaným způsobem, naprosto rozkradl a odvezl celý královský poklad, nenechával obyvatelstvu ani tolik potravy, aby se mohlo vůbec najíst a udržet při životě. Vypaloval celé vesnice, které nebyly z to uhradit nesmyslně vysoké daně. Obyvatelstvo se před řádícími braniborskými žolnéři ukrývalo stále ve větším množství do lesů, kde zcela vybili lesní zvěř kvůli naprostému nedostatku potravin a dokonce se z velikého hladu začal tehdy v Čechách používat kanibalismus. Po dobu vlády Braniborů v Čechách klesl počet obyvatel téměř na polovinu. Lidé zkrátka pomřeli hlady. A přispělo k tomu i velmi špatné mrazivé počasí, veliká neúroda. A tak není divu, že tehdejší kronikáři psali o letech 1278 až 1283 jako o zlých letech. I toto bylo výsledkem prohry. Krále přemysla na Moravském poli. Téměř okamžitě po bitvě na Morovském poli a smrti krále Přemysla Otakara II. se rozšířila celá řada pověstí, legend a fám. První z nich se objevila jen několik dní po bitvě, a to ta, která zmiňuje, že závis z Falkensteina v předvečer bitvy nabídl Přemyslovi pomoc za svou beztrestnost, ale král prý odmítl. Faktem ovšem je, a to zcela nepopiratelným, že sám Falkenstein se po králově smrti ocitl v čele výtkovců, kteří zaútočili na klášter Zlatou korunu i na královské město České Budějovice. Záviš z Falkensteina se stal milencem vdovy králov, královny a později i jejím manželem. A již tehdy se spekulovalo, že měli spolu milenecký poměr ještě za života krále přemysla. Jenom dodávám, že závis Falkensteina byl potom později před Hradem Hluboká popraven takzvaným prknem. A z toho si neznalí historikové nebo lidé, kteří si se ně považovali, tak si z toho udělali, že byl popraven naostřeným prknem. Je to nesmysl. Prkno byl název popravčí sekery. Takže to jenom na způsobu, jak záviš z Falkenšina přišel o život. Další pověst hovoří o tom, že Milota z dědic odjel uprostřed bitvy z boje a tím způsobil prohru. Ve skutečnosti byl Milota z dědic jedním z nejvěrnějších rytířů věrných krály. Snažil se zachránit situaci a se skupinou svých rytířů obět zadu novou a další vlnu nepřátelských útočníků a vpadnout jim dozad. Nebyla to jeho vina, že to mnozí z dalších bojujících rydířů pochopila, mnoho teda, že pochopilo jako útěk a dali se taky na úst. Za svého života, tedy mělo tu dědic, nikdo ho ze zrady neobvinoval. Vědělo se, jak to vlastně všechno bylo. Zrádce z něj udělali špatně v pochopivší historikové celou situaci až v 19. století. Další fáma vypráví o osobním souboji krále Přemysla s římským králem Rudolfem Habsburským. Po nepovedeném manévru hejtmana z, děnic, z dědic zůstal král na bojišti a zabránit, snažil se zabránit zbytečné panice, panice i ve velmi složité situaci. Sám Rudolf po bitvě hovořil o tom, že jeho protivník zemřel v bitvě. Kdyby se s ním osobně střetl na meče a zvítězil, Zcela jistě by o této skutečnosti nechal napsat ve svých pamětech, ale nic takového se v nich neobjevilo. Nejvíc pověstí se objevilo o samotné smrti krále přemyslu. Historicky ověřená způsob jeho smrt jak, jak byla způsobena jeho smrt není. Neví se přesně, jak vlastně zahynul. Těch verzí je několik. Jedna z nich dokonce hovoří o tom, že ho na ústupu zabili jeho vlastní lidé. Nejvíce však vžila verze, kterou napsal František Palacký, ale kde to vzal, nevím. Teď ho budu citovat. Tuď již poznával Otakar, že nebylo více spásy pro něho, ale na ustoupení ani nepomysliv <coughs> s nemnohými, kteří při něm byli zůstali, dotíral vždy ještě na nepřáteli, až druhové jeho buďto pozajinuli, aneb jako jeho syn kníže Mikuláš do zajetí upadli a i kůň pod ním ulehnul. Tu celé umdlený, nevládna již ani smysly svými, přepaden jest od několika surových vojáků, jež to hodivšemu všemu pro na krk, vlekli ho dále, aby odjali mu drahou přilbici, roztloukli ji na jeho hlavě a strhli z těla jeho celé odění. Takto O smrti Přemysla Otakara II. psal František Palacký. A toto ličení se pak opakovalo nejčastěji. Tohle naznačuje, že útočníci král nepoznali a měli ho pouze za jednoho z rytířů. Jinak ovšem o této události napsal Bertolt Schenk, Bertolt z Emberku. Jeho bratr byl předtím popraven na králův příkaz. On byl totiž Schenkem krále a přemysla a měl ho zradit, proto ho král dal popravit. Sám Bertold, jak naznačuje jeho jméno, zastával na králově úřadu v dvoře také úřadšenka, tedy číšníka, a přemysle tudíž musel osobně znát. Teprve po, popra po popravě bratra z Čech utekl a přidal se na stanu nepřátel, tedy ke králi římskému, později císaři Rudolfu I. Bertolt uváděl, že se chtěl český král jeho družině vzdát. Ale vojáci z družiny pána Emb z Emberku toho nedbali a ubili ho celkem sedmnácti ranami, přičemž jedna z nich mečem mu rozčísla lepku. O bitvě psal i autor z Braslavské kroniky. Dejme mu na závěr povídání o bitvě na Moravském poli slovo. Dost pochmurná slova, napsal tento neznámý kronikář. Poslouchejte. Napsal národe na hlavu padlý, jež klesáš v největší bídě poražen. Sám již hyneš a bez krále zasloužíš zajít. Více já tobě, než sudbě, víc tobě, než smrti, já kladu za vinu královu zhoubu. Vždyť krutěji nechal zho zemřít, než by ho nepřítel nechal, neb od něho dovedl sprchnout proto tak rychle král zahynul. Oho, přejmu svých radostí, Kriste, v nebesích po boku svém. Dej radost mu na věky věků. Amen. Tato slova neznámý z neznámý kronikář Braslavské kroniky napsal právě proto, že se mnoho rodů, významných českých rodů, od krále právě během těch čtyř chybných let kdy padl s největší své moci a síly od českého krále a českého národa, odvrátilo a zradilo. A proto tato slova. Vážení přátelé, pamatujeme si je. Platí to i dnes. Ale ještě další. Tak skončil český král. Za jeho španování se stalo české království největším v celé historii našeho národa. A patřilo k největším a nejmocnějším v celé Evropě. Již nikdy se hranice české nerozpínaly do tak ohromné šířky a délky. Již nikdy poté nebylo české království tak mocné, že o jeho přízeň žadonili králové a císaři římští i několik papežů. Smrtí krále přemysla Otakara II. v bitvě na Moravském poli skončila navždy velikost, majestátnost a důležitost české země ani za panování otce vlast Českého krále a římského císka Karla IV. nedosahovala česká vláda nad tolika zeměmi, tolika národy, jako tomu bylo právě u krále Rytíře, u krále Železného a Zlatého, u krále Přemysla Otakara II. Tak a nyní přeskočím několik staletí. A dostávám se do druhé poloviny 17. století. Ale ještě předtím, než se podívám podrobně, velmi podrobně, na druhé obléhání Vídně a následnou bitvu o Vídeň s osmanskou říží, vrátím se zase ještě o jedno století zpět do minulosti. A je to proto, že ona slavná bitva z Turky u Vídně měla svou předehlu o celé století dříve. Tak. Abychom si oživili paměť a pochopili význam a důležitost této bitvy, musím se podívat na první obléhání Vídně tureckými vojsky. Ale to až příští neděli. Pro dnešek si myslím, že jsem toho navyprávěl už dost.